orientace na číselné ose, strana 3, cvičení 1, přečteme si zadání. Doplňte čísla, která jsou na číselných osách znázorněna. Tak, prohlédnu si první číselnou osu, vyznačená 600 600 a 700, to znamená, že tady má být mezi tím 100, ale tady 100 čárek není, takže jedna čárka neznamená jednu, ale 10. Uvidíme, jestli to tak je. Takže 10 20 před 600 takže to je před 600 je 500 takže 590 580 takže 500 500, 80 tak a teď pojedu dopředu 600 610 620 630 640 650 no taky se mou začít tady 650 660 ty padesátky jsou malinko větší čárky, takže 660. Tak, jedna desítka před pětisty, 500 pět bez deseti, 490. Tak, a já to vemu tady od těch 550, 60, 70, 500, 70. 800 a 3 předchozí desítky, 800, takže 790, 780, 770 a tady zase využijí ty padesátky, takže 850, 860, 870. No a já si myslím, že v tomhle řádku tohle už zvládnete sami. Podívám se dolů.

Tak a teďka. Ha. Kolik? Tak tohle je. Tady je ta delší čárka. Tohle bude celá desítka. Tak já si tady napíši semhle sem předcházející desítku. 580. A teďka tři, o tři větší. 1, 2, 3. 581, 2, 3. 583. Tady je to na té delší, momaličko. Takže tady bývá pětka, takže 595. 595. O dvě menší číslo než 820, to je 818. A tady je pětka, takže o jednu větší 826. Tohle už zvládnete, pro jistotu se u toho, co jsme udělali, podíváme na výsledky a já si myslím, že to máme dobře. Tak, pokud tohle uděláme poctivě, myslím, že jsme blíž k tomu, aby jsme se dokázali dobře orientovat na číselných osách.